nezačne střílet? Ne, něco? Nastřílejte! Tu policii! Dobrý den, ano? Dějí se tu výtržnosti! Mám hlášení o ozbrojeném muži, který ohrožuje lidi. Prosím, vydržte to! Hlídkování, dostaneme ho příště.
Jo! Dávej bacha, kreténe! Mám tady nějaký rozpočet. Hlášená nehoda. Jo, viděli ho. Dostaňte ho, chlapi. Ten chlap uprchl někde v North Parku. Pokračujte v hledání, však on se objeví. Zadržte ho co nejdřív.